Tak jo, dámy a páni, vítejte u dalšího záznamu, nebo respektive u mojeho prvního záznamu, u mojeho nejlepšího záznamu po x měsíců a já se tady s váma podělím s touhletou nádherou. Tak. No. Trošku to urychlíme, já jsem tady právě zkoušel s tím programkem, jak to tady vlastně funguje. Tak. Tak. Vylez. Jsem si vlastně počkal až tady. Trošku jsem ho zneužil, no. Trošku jsem si nebyl úplně zdaleka jistý, jestli nebyl tady v těchto místech. Což dokonce nakonec teda byl. Jsem mu tam šel na pomoc. Jsem tam jednu flaku. Tady vlastně jeden číhal, jestli nás viděl. Podle mě čekal, až tam vyjede tady na ten kupé, zapachl dupna. A dokonce udupnul. Tady tamhle jsem frajer. Už je tady číhal jeden, no, tyjo. Že jsem to stočil, tyjo, upřímně. A myslím, že nás tady překvapili dva. Jeli, myslím, dva za sebou, jo, to jsou přímo oni, no. Tady to bylo největší peklo. Tady mě překvapil. Tady mě trošku zneužil. Ten zneužil zase z toho, jo. To tam naháněl. A tady to největší rodeo teprve začíná. Nějaký blbý, no ne, jsem si tam dal. Ne. Tak. Tady to začíná. Tady jsem to pěkně nazbíral, tady se to pěkně rozjelo. Já jsem statný obránce.
docela zajímavé jako. Takhle koukat na ten záznam. Škoda, že vlastně ten záznam nejde nějakým způsobem stáhnout a potom přehrát v nějakém programu. Respektive nepřišel jsem ještě na to. Jak se to dělá. Tady jsem ho překvapil. Ze zádu jsem si počkal, až vlastně se mi otočí zády. Zády kým je? Já tady mám špatný úhel, špatnou kameru, celá. Máme z pohledu děla. Mě překvapilo. Lehce mě to překvapilo, já jsem o něm věděl, ale nečekal jsem, že bude až tak rychle zaprdelý za mnou. Tady jsem měl obrovský, ale pak obrovský štěstí a tady tak sam. To si musel být trošku na nervy, jsem je. Přijím, abych byl taky na nervy. Zápasy, jo. Právě střílet tady do toho frajera. Nevím proč. Jsem myslel, že to nějak probíje. Tam možná takhle nějaká se možná lehce zahmat. Tady do toho, já už jsem se schoval tady. Tady to tež byla taková docela sranda.
dostáváme dál. Se pomalý nebezpečí blíží. Krásný zpomalý záběr. Z které strany se mi stalo osudný, myslím, že tady, no. Asi sudná chvíle byla tady, právě z téhle strany, no. Tady máme další, musím si dát ty letadlo. Válčil. No letadlo to jsem krásně sestřelil. Tady ten nebo druhý. Že se tam na asistenci. Já tady to. Tak člověk kouká to zpomaleně. Jo, to bylo. Se mi to připsálo. No a tak vítězství, sladké vítězství. Vydělalo nám to docela hodně, přes nějakých 70-80 silverů. Já vám děkuju, až se mi zase něco podaří, tak opět se s váma podělím. Zase nejsem tak marnej, že jo? Tak jo, děkuju a budu se těšit zase příště. Skol!